Tohle je takový začátek, skoro začátek filmování filmu Odraz doby. Pane režisére, co nám řeknete o našem filmu? Řeknu ti, vole, že ne... Počkej, počkej, řeknu, až se tak spadneš. Ne, počkej, ještě chvíli počkáš a pak spadneš. Tak teď, pane režisére, nám něco můžete povědět o tom, co tady děláme. Co tady děláme? Pan Šivec právě vypne tuhle tu mrtku a půjde se tamhle kliknout a bude dělat smutnýho, jo? A jdeme to čit, jdeme to čit! Sáro, co ty si o tom myslíš? Já nevím, já ani nevím vlastně, co točíme, takže... ještě ne, kámo, já si musím prostě připravit, protože... To je duševní, chápeš to? Tak řekni, no. Báro, nesmí hodně přemýšlet, potom to bude ještě horší, takže to bude ještě... Jo, a mě... Padají kalhoty. Mně taky. Mohl něco i laze dokonce. Já bych chtěl nekoupit. Co bude? Prší mi do zadku. Jakmile ty máchneš, tak... Je parchante! Musíš mi dát pěstí. Ne, nebude to, na to stejně nedáme. Tam musíš mi dát pěstí. Tu odbytku bych když tak hodil pryč. Dejte ty orbitky do... já se nehnu, ale... No počkej, volí mě trošku krk. Akce. Akce. Kamera jede. On se směl už za začátku. To takhle, takhle ani náhodou, člověci, to je jaká poloha, ne? Já si to ale užívám, no já škrcení, omlácení, takový ty věci. Opravdu to vypadá, že natáčíme porno. Tak pojďte, je to vaše vina, co je vaše? Vás dvou obzvlášť, to by taky. Měl by to mít jen na ty nohavici? Měl. Ty vole, ne. Teď tak to udělej s tím tím takhle, jak jsi to dělal. Tak to vytím. No takhle na to, přesně. A jeď. Rozhod. Ty vole! To vypadá, že mám prostě mám nová gadu. Ježíš, musíme tě celýho, počkej. Běžte pryč, jdu nás pocákej. Dobrý, to je v pohodě, hele. Jsi kurva, skurvená. Tak jdem točit, jdeme na to. Máme vzácné butičky. A já, pan režisér se nám zabouknul do klapačky. Já říkal, že tam uvést do původního stavu všechno? No tu krev, to jsme smotrat.